Soudružko, zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomoci výsledku moderní medicíny. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeju. Kto siaha po hvězdách, ten musí skrotit strach. Je krásné zvítězit, len nikdy nestratí. Není u toho ani žádnej ten papírek. Prej to přikrmuje svaly. Prej to něco jako silnější Bčko. Dělej si hrozný tajnosti. Kdyby to měla ublížit, tak já fakt nechci, abyste jí to dávali. Neboj se, je to pod lékařskou kontrolou. Jednu někci ráno a jednu večer. Jinej, bež ty kolena! Co to má znamenat? Vrát se na dráhu. Nemůžu. Má dost divný hodnoty. Já nemůžu to být tou strombou. Ona bere strombu? Trochu jsem se informoval na vaši dceru. Docela slušně odmaturovala, ale na vysokou školu ji nevzali. Podívejte se na to rozumně a podepište s námi tu spolupráci. My bychom byli rádi. Já tě miluju. Mám pocit, že Andula se mnou vůbec nechce spolupracovat. Přestala brát tu strombu. A do prdele, proč to přestala brát? Andula na to má, ale jenom s tím. Uvědom si to. Skvělý. Fakt skvělý. Všechno nám to krásně zabírá. Ak nechceš priveľa, tak dôjdeš do cieľa. Oh, život nehrá fér.